Ahoj, já jsem Niki a dnes vás blíže seznámím s Vodafonem. Dozvíte se, jak se u nás pracuje, jaká je naše firemní kultura a co všechno děláme pro naše zaměstnance, aby se cítili dobře. Taky vám ukážu naší centrálu na Stodůlkách, abyste věděli, jak to u nás vypadá. Tak pojďte dál! Recepce je vstupní bránou do každé společnosti. A ta naše je dokonce propojená s Vodafonním shopem, který tu je jak pro zaměstnance, tak pro zákazníky. Rok 2020 byl plný změn. Začali jsme pracovat více z domova a spoustu aktivit jsme museli přesunout do virtuálního prostředí. Včetně vstupního školení pro nováčky, které je momentálně téměř celé online. I když do budoucna počítáme s tím, že se v rámci tohoto školení budeme opět potkávat naživo, nováci se na něj budou moct i nadále připojit online. Nová práce, nové prostředí, noví kolegové. To vše může být pěkně náročné a stresující. Ve Vodafonu děláme maximum proto, abychom nováčkům jejich start co nejvíce ulehčili a zpříjemnili. Během úvodního školení poznají kolegy z různých oddělení, kteří je blíže seznámí s Vodafonem a vysvětlí jim, jak to u nás funguje a na co jsme pyšní. Nováčky taky vybavíme veškerou technikou a základními přístupy, takže jsou schopni spolupracovat s kolegy hned od prvního dne. Tím to pro nás ale nekončí. Víme, že je na začátku podpora hodně důležitá, proto jsme tu pro nováčky po celou dobu jejich onboardingového procesu, tedy během prvních 3 měsíců. Podporujeme je například zasíláním pravidelných tipů, aby na začátku na nic důležitého nezapomněli. I když to vypadá, že tu nikdo není a nikdo nepracuje, opak je pravdou. Díky covidu jsme se i my museli na čas přesunout do našich domovů. Ale to by nebyl Vodafone, aby si s touhle náročnou situací neporadil. Našim zaměstnancům jsme pomohli vybavit domácnosti kancelářským nábytkem a monitory. Abychom je co nejvíce podpořili na cestě k digitální transformaci, připravili jsme pro ně program Vodafone Future Ready, který jim pomáhá s efektivitou a disciplínou na home officeu a skloubením rodinného a pracovního života. Jeho součástí je také digitální akademie, díky které jsme se naučili naplno využívat všechny digitální nástroje, které máme k dispozici. Flexibilitě v podobě práce z domova jsme se nikdy nebránili. A i na základě průzkumu víme, že nám částečný home office vyhovuje. Pomůže nám lépe sladit osobní a pracovní život, jsme spokojenější a dokonce pracujeme efektivněji. Proto i v budoucnu plánujeme pracovat v průměru ze 60% z domova a ze 40% z kanceláře, kde se můžeme potkat s kolegy a využít nové inspirativní prostředí pro práci. Bereme v potaz i to, že ne všichni zaměstnanci mají doma ideální podmínky pro práci. Mají třeba malé děti, které si žádají pozornost, bydlí se spolubydlícími a nemají místnost, do které se můžou zavřít, nebo se jim prostě z kanceláře pracuje lépe. V takových případech samozřejmě mohou do kanceláře chodit častěji podle svých potřeb. Vítejte v hybridní realitě! Ve Vodafonu si hodně potrpíme na psychickou i fyzickou pohodu našich zaměstnanců. K té fyzické se dostanu později. Teď vám chci ale ukázat místo, kde můžeme načerpat energii mezi meetingy nebo si dát pauzu po obědě. Vítejte v relaxu! Další místo, které patří mezi mé nejoblíbenější, je terasa. Je tady klid na práci a člověk je na čerstvém vzduchu. Na terase se taky často scházíme s ostatními kolegy na oběd nebo na kávu. Jak jsem už říkala, pohyb ve Vodafonu máme opravdu rádi. A tak je super, že můžeme využít náš firemní gym, který je zdarma k dispozici pro všechny zaměstnance. Je tu veškeré potřebné vybavení pro trénink a probíhají tu i skupinové lekce. No a mezi námi, taková ranní hodinka v gymu je super začátek pracovního dne. Vodafone má jedinečnou kulturu a přátelskou atmosféru. Potkáte tu spoustu milých lidí, pro které je práce nejenom povinností, ale také zábavou. Jsou to skuteční nadšenci ve svých oborech a rádi se učí novým věcem. Kdybych měla říct jednu věc, kterou mám na Vodafonu nejraději, byla by to právě jeho atmosféra. Tu si ale musíte zažít na vlastní kůži. Budu se na vás těšit.